Chtěl bych vás pozvat na pivní festival, který se uskuteční tento víkend z 5. 6. června v Heřmanově Městci v prostoru Bažantnice. On to není jenom pivní festival, budou tady samozřejmě zástupci pivovarů a mini pivovarů, ale je to vlastně i takový hudební a všeho festival. V pátek hrajou večer 3 kapely, v sobotu hrajou večer 4 kapely. A mně se to týká tak, že v sobotu odpoledne budu na téhle akci se stánkem prodávat svoje soustružené výrobky a taky budu soustružit s dětma. Vstupný na tady ten odpolední program je dobrovolný a na ten večerní program, na ty kapely je vstupný, myslím, po 200 v pátek a v sobotu 200. No a co se týče soustružení, tak já tady v okolí Heřmanova Městce soustružím poměrně často s dětma, takže ty děti už se mě často opakujou a abychom furt nedělali to stejný, tak mám novinku. Obvykle soustružíme třeba dřevěnou káču, na Vánoce stromečky, na Velikonoce vajíčka a teďka mám novinku houbičky. Takže kdo chce dělat o víkendu houby, tak ať přijde na pivní festival do Heřmanova Městce.